Hele, nikdy mě nenapadlo, že proto, abych mohl chodit do práce, se budu muset sám doma samotestovat. To teda opravdu doufám, že to je poslední krok, který už nebude mít žádnou další návaznost, jako že bychom se museli doma sami očkovat a tak dále. Co jsme dostali za test? Dostali jsme test, který je vlastně test do nosu a odebírá se z kraje nosu, tady podle obrázku. Je k tomu obrovský návod, jak na stvoření perpetuum mobile. A teď vám ukážu, co jsou k tomu potřeba za věci. Tak je to takovýhle štěteček, malý jako na vymývání lahví. Je to kapátko, které se nasadí na tady tu zkumavku, v které je kapalina. Do níž se zasune ten štěteček, který se předtím použije v nose. A pak je tady destička, na kterou se to všechno nakape. Takže já tu destičku teďka otevřu. Takže teď jsem otevřel tu destičku. Ta vypadá takhle, kdy tady do toho kolečka se nakape vlastně tři kapky toho roztoku a tady potom se vám objeví podle návodu tady, který se probere, jestli jste pozitivní nebo negativní. Takže já teďka rozeberu ještě ten štěteček a pak budu pokračovat dál v těch krocích, které jsou tam napsané. Takže máme vyšťouráno v nose, pětkrát každý dírce. Odevřeme tu zkumavku, jestli to půjde. Není to žádná legranda. Dáme do ní štěteček a měli bychom 10krát s ním šprncnout nahoru dolů. Asi tak zhruba. Tak, teďka bychom měli zmáčknout tu zkumavku, aby tam zůstalo z toho štětečku všechno, vytáhnout to ven, já to udělám ještě jednou. Tak, měli bychom dát kapátko nasadit. Tak a tři kapky na to místo, o kterém jsem mluvil, to znamená tady to kolečko. Jedna. Dva. Tři. No a teďka 15 až 20 minut počkat. Hezký, no. Takže uvidíme, jak to dopadne. Takže teďka se už můžeme podívat na ten test po nějaké době. Když se nám objeví takto na úrovni C, takováto čárka, tak to znamená, že test je v pořádku, že jste zdraví. Když se vám objeví u obou, to znamená i C, i T, tak potom jste pozitivně testován, to znamená, že koronavirus máte. A pokud se objeví čárka buď pouze u téčka, anebo nikde, tak je test chybný a bylo by dobré ho udělat ještě jednou. Takže tady je krásný důkaz toho, že já jsem zdravý a já můžu do práce. Není žádný problém u mě, mám tam krásně zviditelněný to Cčko. To Dobrý, znamená, že to jo. je dobrý. Tak a my potom máme ještě jednu záležitost, a to sice prohlášení zaměstnance o provedení testování. Jméno, příjmení, datum, kdy bylo provedeno, zaškrtnout pozitivní, negativní podpis zaměstnance. A tohle to se odevzdává na firmu. Předtím je ještě potřeba, aby firma od vás měla souhlas, že může tady ty materiály o vás uchovávat v nějaké databázi, která nebude přístupná širší veřejnosti. A je to všechno v pořádku, můžete do práce. Tenhle ten test my budeme opakovat každý víkend, aby jsme další týden měli jistotu, že můžeme jít do práce. Takže není to nic složitého, ale je to poměrně zajímavá záležitost, že člověk, aby mohl jít do práce, se v současné době musí takto testovat. Takže já jsem spokojený, ahoj.